Dámy a pánové, vidíte u dalšího videa, tentokrát je u zase kratšího tématu. Podobně se usadte, dejte si něco dobrého pití, případně k snědku. No a začínáme. Mé jméno je Frajer. Dnes se spolu podíváme na takovou tématiku typu řidič za volantem. Co to vlastně řidič je, zdali je to nebezpečné dělat řidičák a podobně. Samozřejmě bych to zase zkusil shrnout do určitých bodů, takže pokud se vám tohle videjko bude líbit, zanechte like, případně odběr, pokud jste zde nový, no a nějaký hezký komentář, co bychom mohli natočit příště. Já vás v tuto chvíli už ale nebudu zdržovat a pojďme na to. Jako první je třeba si uvědomit, že tak jak člověk udělá zbrojní průkaz a pak následně může střílet ze zbraně, která může zabít, tak i řidič, který dělá řidičský průkaz, může následně řídit auto, kterým ale ovšem může také zabít. Co z toho vyplývá? Pro naučení, že auto může být zbraně. Třeba si uvědomit to, že člověk, když sedá do toho auta, zodpovídá nejen za sebe, ale i za okolní řidiče, případně chodce či cyklisty, zvěř a podobně. Snažím se to vysvětlit tím způsobem, že všichni jsme jen lidé a děláme chyby. I já dělám chyby za volantem, ačkoliv by se to dít nemělo, to říkám naplno, ale prostě stane se. Někdy nás k tomu vyzvou samotní řidiči, že prostě musíme ten přestupek udělat, abychom zachránili sebe, případně okolí, ale někdy ten přestupek uděláme na základě toho, že třeba spěcháme, jo, tak nedej bože, ohrozíme některé řidiče, což se mi shodou okolností stalo nedávno se mi těch situací stalo trochu víc. Může za to jednak unava, můžou za to určitě myšlenky za volantem, které by vás mohly nějakým způsobem rozhodit. Opětně říkám, nemělo by se to stávat, ale může se to stát. Jak říkám, jsme jen lidé. Já například nedávno, možná, že se tím aj prozradím, třeba prozradím tím i svou identitu, kdo ví, každopádně v tuto chvíli je to už asi tak úplně jedno, ale neříkám, aby teď mi kamarádi spamovali moje jméno v komentářích, zase budu nekompromisně mazat. Každopádně jedná se o to, že jsem byl v nejmenovaném městě, jeho klasická zajíčka, prostě taková předvánoční nákupy, ano, jednalo se o rok 2022. No a jel jsem úplně na pohodička, no a autobus zrovna vyjížděl ze zastávky. Co vy musíte ze zákona udělat, dát mu přednost, pokud on už tam má daný blinker, že vyjíždí, musíte zabrzdit a to, co jsem udělal já, udělal jsem přesný opak. Dupnul jsem na plyn, že to tam ještě stihnu, za mnou bylo místo, tak co, však autobus ještě chvilku počká, jo. Takže jsem přidal ten plyn, chyba, dostal jsem fatální trubku od pana řidiče, samozřejmě respekt všem řidičům autobusu. A samozřejmě mě vytroubil mě hned několikrát, já jsem se mu samozřejmě nemohl ani omluvit, protože jsem v tu chvíli byl tak sám na sebe naštvaný, což je nejhorší, co opět nemůžete udělat. Radši se omluvte, dejte tam ty výstražné jako omluvňák, jo, případně zvedněte ruku, když vás někdo uvidí, udějte tak, že jo, dobrý, pardon. A jednak ulevíte tomu řidiči, že jste se omluvil, a jednak vy si uvědomíte, že tohle nebylo úplně správný. Jo, což já jsem si to uvědomil hned akorát v tu chvíli, jak jsem byl nervózní, jo, byl jsem byl naštvaný, že mi tam běl, ačkoliv bych měl být naštvaný sám na sebe, protože kdybych opustil, nic z toho se nestalo. Další situace, ta se mi stala zrovna včera a byla to strašně nepříjemná situace, kterou bych nejradši vůbec ani tady nepopisoval a byl bych úplně nejradši, kdyby se ani nestala. Jednalo se o předjíždění. To je jedno z témat, které strašně nerad probírám, ať už za volantem, bez volantu, se známýma, bez známých, jo. A jedná se o to, že prostě jsem jel a věděl jsem, že přede mnou jsou dvě auta. To jsem věděl na 100%. Ale co už jsem nevěděl a doteď se přiznám, že vůbec nechápu, jak jsem to mohl přehlídnout, bylo, že před těma dvěma autama bylo dalších 6. A to už je rozdíl, když předjíždíte celkem 8 aut, jo. A já jsem se dál už do toho předjíždění, hodil jsem ten blinker, že předjíždím. A teď najednou jsem viděl ten zástup těch aut a v tu chvíli, že sakra. Jenže tím, jak jsem byl rozjetý, už jsem se nemohl vrátit zpátky na své původní místo, takže jsem to musel poslat před toho pána přede mnou v SUV a za auto, které jsem tak dobrzdil. Pán mě automaticky vyblikával, opětně, jak jsem byl nervózní a toto, tak jsem nereagoval na blikání, jo. Měl jsem se správně zase vystražně má omluvit, případně zvedat tam ruku, aby věděl, že se omlouvám. Opětně jsem to neudělal, nevím proč, jestli v těch stresových situacích na to buď to zapomínám, nebo nevím, fakt netuším, byl jsem naštvaný zase opětně, že mi to nevyšlo, že jsem přehlídl tolik aut. No a pak mi to strašně štvalo, že proč jsem vlastně jako předbíhal a opětně teď za to zase mohlo spěchání, jo. Fakt jsem spěchal, musel jsem se v určitou hodinu dostat na určité místo. Vyjel jsem trošičku později z domu, zase opětně moje chyba, jo. Tady prostě nezbývá, než se přiznat k tomu, že to byla moje chyba, to nebyla ničí jiná chyba, můžu si za to sám. A byl bych radši, kdyby se ta situace vůbec nestala. Ten pán mě pak ještě následně nějakou dobu pronásledoval, takže bych se vůbec nedivil, kdyby mě předjel, vybrzdil, chtěl by mi otevřít auto a dát mi přes zubu. Upřímně, vůbec bych se tomu nedivil, bylo by to na místě a zasloužil bych si to, jo.
A teď schválně takhle jenom bokem trošičku soudíme, když vám takhle říkám tu situaci a přiznávám se k tomu, jestli vám to je bližší, že ten člověk uzná na kameře prostě chybu taková, jaká byla, anebo máte radši, když vám někdo upřímně lže do obličeje, že jsem frajer, vole, jsem měl vidět, jak na mě čuměl, chápeme se, jo, jak to myslím. Schválně mi to dejte dolů do komentářů vědět, budu za váš názor moc rád. Ne, opravdu, fakt budu moc rád. Tak, takže je třeba si uvědomit, že když jste za tím volantem, tak je třeba si uvědomit, že fakt nesete odpovědnost jednak za sebe, jestli vůbec chcete fakt dojet z toho Ačka na Bčko a případně z Bčka na Ačko zase zpátky, jo. A nejhorší na tom je to, že málo... A samozřejmě taky neuhádnete, co pro vás mám. Dámy a pánové, představuji vám... A jo, já vlastně nemám vlastní merch. Kurva. Ale to nevadí, určitě můžete dát odběr, do tisícovky nám zbývá jenom trocha a v roce 2023 dosáhneme určitě 1000 odběratelů, tak aspoň to mi tam dejte. To se mi úplně nepovedlo. Mladých, bohužel mladých řidičů, já jsem mladý řidič, jo, řídím teprve pár let, takže zkušenosti furt nabíhají a ty zkušenosti budou nabíhat celý život, jo, to je třeba si taky uvědomit, když děláte ty papíry, tak je třeba si uvědomit to, že nedej bože, když někoho vezete, kamaráda, rodinu, to je jedno. Jakmile ten dotyčný sedne do auta, může být aj o 60 let starší než vy. Tak vy jste řidič toho vozidla a vy zodpovídáte za bezpečnost toho druhého, třetího, čtvrtého či pátého. Nezáleží na tom, i kdyby všichni měli přes 40 let a vy jste měl 18 a 17 dostal řidičák, vy v těch 18 letech zodpovídáte za všechny ty starší osoby. Tak, jako kdybyste se pak prohodili s tatínkem, tatínek by šel řídit vaše auto, vy byste seděl jako spolujezdec, tak v momentě ten tatínek za vás zodpovídá. Proč? Protože on je řidičem vozidla a on musí vědět, co je správné a uvědomit si, jestli má cenu předjíždět, vědět, co dělat za tím volantem a tady tohle. To stejně tak, když střílíte ze zbraně. Taky musíte vědět, kdy tu spoušť zmáčknout a kdy ne. To samé je i u auta, když stočit volant, a kdy ne. Přidat plyn a kdy ne. Kdy stáhnout kohoutek a kdy ne. Chápete už tu souvislost trošičku? Takže po naučení z tohoto videjka, ano, souhlasím s tím, když se řekne, že řidičský průkaz rovná se zbrojní průkaz. Když uděláte zbrojní průkaz, můžete střílet ze zbraně, která může zabít. Když uděláte řidičský průkaz, můžete řídit auto, kterým ale můžete také zabít. Myslete na to, když sedáte za volant a uvědomte si, jestli opravdu chcete dojet z Ačka do Bčka, případně zpět z Bčka na Ačko, a zdali to má cenu vůbec riskovat. Věřte mi, že nemá, já už jsem se ponaučil, odteď jezdím jak beránek, s tím řidičem SUV, kterému jsem způsobil tuhle tu nepříjemnost, stejně tak i s tím autobusem, s těma lidma bych se nejradši fakt potkal v reálu, podal si s těma ruce a říct prostě omlouvám se, jsem vůl, můžu si za to sám. Chápeme se, jo, už jenom pro ten klid duše. Takže myslete na to, že vy jako řidič máte plnou zodpovědnost za vším. To samé platí o řidiči naproti vám. Tedy v protisměru, kdo mi nepochopil. Takže děkuji moc za pochopení, děkuji, že jste došli až sem. Opět mě říkám, pokud se vám videjko líbilo, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík, případně vyjádření k této situaci, k tomuto videu jako takovému. A budu se na vás opět těšit v dalším videjku. Takže si mějte lidi a hlavně ve zdraví. Čus.